možným zraněním. No a dámy a pánové, máme tady historický okamžik, největší fakta v dějinách Sparty Prahy. Pojďte fanoušci na západní tribuně, zvedněte se, pomožte to roztáhnout, ať hlavně uklidněte děti, že se nic neděje a pojďte na cestu do Sparty, největší fakta! Thank you.
Pavlo Mákovca, ta drahá hra je v plném počtu. Čas 56, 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